těžký, kámo. Já udělám takového toho červeného amerického. Tak jsme na Survival Games. Byli za mě. Čekaj, co hrajem? Build Battle. Jo, Build Battle a máme posadit vojáka. Sami vidíte. Voják, jo? Tak dělej stát. Jo, dobře. Ještě zelenou musíš. Jdu zelenou, ten nemá žádnou zelenou. Voják? Ale já stavím toho anglického. Aha. Jsou takový ty červený, jak mají takový ty vtipný kloboučky. Ježiši. Musím magovat. A co? Co nevadí? Bude to A mít ty to dáš na YouTube? No, jasný. Já myslel. Bude to mít Ty tak... to natáčíš? No, Aha. tak jako budete mít 6 minut. Jako... 5. Ne, 6 s tím to... Prohlížení. No, prohlížení. No jo. My prohrajeme, protože on dělá toho jiného. Že to pravdím. No tak každá noha je jiná. Ne, není dobrý. Ale jak jako vypadá to tak. No tak jako... Pásek mu uděláme? Já jsem... Kuba! Já jsem tohle Nexty. je... Jsem Rexty. Ne, ty jsi taky Kuba. Já jsem Rexty, vole. Ne, Já, teď no tak jsi Rexty a já jsem tu Kuba, jo. Vidíte mě. Hrajeme to u mě na počítači, no. Mě nevidíte, já jsem neviditelný. Hej, Kubo. Už ne. Kolik máme ještě času? 4 minuty. Jsi taky divný. Co? Máš taky divný. Nech to. Dobré, stačí. Hej kámo, to je fakt takový fakt divný. Ty jsi taky divnej. No co, oni to budou mít stejně horší. A víte, co je divný? Že vždycky, co to mají úplně nejhorší, tak ty vyhrajou. Jo, no, třeba minule, když jsme stavili kytku, my měli úplně úžasnou. On tam jenom položil ten sapling té kytky a úplně se to jako měl vyhrál a my byli na 4. A my jsme to měli jediný ručně postavený. Měli jsme dát kaktus do květináče. Nebo teda kytku do květináče. To už bychom vyhráli. A k trávě bychom vyhráli. Kámo. Kam asi prohrám. No to jo, no, když určitě mysleli toho ruskýho, nebo prostě toho českýho, nebo nějakýho vojáka. Já Nebo toho anglickýho. Já musím mít vždycky pravdu. Jo, to mají vždycky Ale pravdu. já jsem ho postavil kvůli tomu epickému kloboučku, jak máme rukavice. Udělám rukavice na kašlu, na nějaký černý věci. No jsou to černoši. Já nechápu, proč se černochům říkají černoši, když jsou hnědý. Vlastně nejhře. Nechci být racista, ale nejhře. Jestli se na to koukáte černoši, tak pardon, no. Jo. A když tak bydlíme v Jenči, západní 410. Ne, počkej. Proč ji bojí? No, protože jí dám... 416. Jo, takže 416, no. Já jsem úplně zapomněl, kde bydlíme. Teda kdy Kuba bydlí. No jo. Ne, Rexty, sorry. Hej, co je? Ty jsi Nexty, tak si toho ne. Já nejsem Nexty, Magor. Teď to říkal. Já jsem tu Kuba, vole. Tuba. Tuba. Tak ty buď... Tuba. To nechci. Jo, bude to na YouTube. Banza, jej. Oh, to je epický. Jo, tak máme minutu. Prohráli jsme to. Nevím. Že tam musíš udělat AKčko. Já na to nestínu. Já udělám Minecraftový ksicht. Já tam tenhle ten. Počkej. Já to napušu. Tady. Tady. Tamhle. Tamhle. Tady. Co tam má? I kámo, 1 minuta. To stihnu. Ještě budu muset. O, nedáš. Je to máš divný. Jsi taky divnej. Tak
Tak jako diváci sami napište nějaký komentář k tomu. Jestli to je divný nebo ne. Aha! Má super očiska. Má super pusinku. Nebude mít nás. Bude správný vak, už mu usekli. Tak. Ještě tu červenou čepičku. To bude černá. To jenom bude červená. 15. Co? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 0. Co postavil vám? Tohle že je voja. Hej kámo, krásná VZ4. Tak víš, že to je VZ4. Vypadá to tak. Vypadá to tak. Hej. No tohle je voják. Tak a podívej na ty tlapy. Hej, to jsou křídla. pohoď to. Dej tam Max Pop nebo Super Pop. Super Bob. Vidíš to? Aha. Ty on má skin gamera. Fakt. Koukej, počkej, tamhle vidíš? Takhle dřív vypadal. No má jednu nohu, takže mu hodnotím Super Bob. Vidíš, má jednu nohu, to je jeden. Hej kámo, ty jsi fakt skromný. A vydali mu voze. Hej kámo, tohle je voják. Nějaký divnýma ušima zelenýma. To je čepice. Tak ale proč tady to má vlasy? Protože to je Já jsem věděl, že to tam někdo dá. A to jsou sprostý. Nevím, některý lidi mají v hlavě úplně nasráno. Je to... Ej kámo, no epic. Bys dal obrácenou kameru, jak tam je. A to jsme my? To Kuba, víte. Já se krát. Se rád vidím. Tak jo, nejhorší, no. Ale koho jsem nestihl tu epic čepičku. Počkej, co kdo píše. Dobrý píše, dobrý. No tak, hej kámo, gamer. Co? To je jaký to tlustej. jako fakt jako gamer nevypadá, no. To je jaký tlustej padáček. Jere, co za to je ten bývalým gamerovým skinem? Figurka. Co? Figurka z nějaký hry. A podívej na ty občipně epický ty oči sem. Tak vyhrál nějaký lidi. Nevyhráli, Ne, tohle ty jsem... počkej. Já už jsem myslel, že jsem vyhrál, jak jsem tam byl takhle jediný ten červený. Tak winner Henzo. To byl třetí. Jo, dobrý. No tak my se tím loučíme. 10 bodama, jo. My se loučíme. A Hej, Rexty. A to Kuba. Čau. Je to nejde.